jedný malý zemi žije parta kamarádů. Jsou to děsní frajeři, co tvoří českou vládu. Mají svoje vlastní Audi a osobního řidiče. Berou tenhle stát, co směřuje do a když jsou volby žadoní o naše hlasy. A lidé jsou tak blbí, že rostou do krásy. Ministři, poslanci a páni premiéři, styďte se za sebe, že vám to lidé věří. Bylo to súplatků a zametání pod koberec. Volit vás znovu může jenom nějaký tupý blbec, jenom ostuda našeho českého státu. Nechci už vás více vidět chodit do senátu. Vážně o vás pochybuji, že myslíte to dobře. To vaše lhaní dávno znám, sytí celý modře, ale i oranžově a v dalších barvách duhy. Jediný, co umíte, je dělat další dluhy. Brát úplatky a lát hidden, to je vaše krédo dneška. Dávat moc tupým lidem, co si hrají na blbečka, miliony korun bokem. Ty se vždycky vážně hodí, defenestrace je nutná, proč z okna nevyhodí. Jste jenom banda darmožroutů v oblecí a kravatách. Stydět byste se měli a tlou s hlavou o vrata. Co pak tahle zemi nějaká vaše dojná kráva? Si jen šťastně žít a věřit ve svá práva. Zvyšujete stále daně, to je znakem neschopnosti, proto se tu tak moc krade jako vy tam do sytosti. Schvalování zákonů, co nebere mi hlava. Politická povaha je často roztižravá, to na pracujících lidech stojí tenhle stát. Ne na vás, pánové, kteří chtějí jenom brát dobrým lidem ničit sny a jejich zbožná přání. Jste lůza politická, co čeká na povstání. Vaše byly Mercedesy, výsměchem jsou slušným lidem. Všechno tady rozkradete našim dětem, nic nezbyde, jenom oči pro pláč a vaše živé tváře. To je důvod obav, že zvolili si lháře. Tahle země je nádherná, pro ostatní je též všecko, jenže vy jste neschopní a děláte z ní druhý Řecko. Spýtujte se svědomí, kdo vás bude soudit, za lidé této země nebo z Unie hlavou ni. Ještě před západem slunce, než půjdete spát, hleďte na naší českou vlajku a na náš český stát, co pak nestojí za to být velkým hrdým Čechem, co miluje svou zemi svým posledním dechem. Zapněte už hlavu a dělejte, co máte. Páni politici, před pravdou se neschováte. Nakonec však zvítězí láska, nadějí a nenávistí. Dobré české srdce to brzy taky zjistí. Slibuji na svou čest a svědomí věrnost Československé republice. Budu dbát blaha národů a národností v ní žijících. Své povinnosti budu konat podle vůle lidu a v zájmu lidu a zachovávat ústavu a ostatní zákony.